Mārtiņš Dzierkals. Pilsēnas komandas uzbrucējs un arī eleganti. Tikpat eleganti, var teikt. Tikpat eleganti apspēlēja Mārtiņš Dziekalvers. Pretinieku vārds ar parādīja metienu, paņēma uz nērto tvērienu. Et attention à cette longue passe et à ce contre. Dzierkals le tire. Encore un contre éclair pour la Lettonie. Et les Lettons qui marquent le but du break. Super ce palais, voilà, un palais qui est récupéré. Et là, on s'est fait un petit peu prendre dans notre dos. Hein, et le joueur et là, Letton, rapide, hein. Là-bas, le joueur Letton, il pousse sur ses jambes, là, je peux vous le dire. Dzierkals, piespēle Marti! Andriš Džeriņš! Pēc Dzierkala piespēles! Atvieglojums ir gan spēlētājiem, gan ir līdzutējiem, bet ir jāturpina spēlēt ar maksimālu koncentrētību. Atrod Džeriņa nūju Dzierkals. Teicam, šeit nospēlē Mārtiņš Dzierkals. Trīs rezultīvas piespēles viņam šodien jau. Kārts piespēlē Dzierkals, metiet piespēlē un vārti! Būt arī vēl vienu vārti. Šeit ļoti labi nospēlēja Dzierkals. Apmānot gan Vācaru, gan pretspēlētājs. Jo likās, ka viņš metīs pa vārtiem, tad sekoja piespēle un Rihards Bukarts. Left in the minor penalty to David Mayer. Dzierkals puts on the brakes. Suck scored! Deflected in front! Ale ta prostřední část, ve které měli Plzeňští jasně navrch a přestříleli svého Soka 11-6. A teď pozor, protože Mārtiņš Dzierkals dává šestou branku v sezóně. No a už po 15 vteřinární roh kladenské branky úplně přesně našel prakticky jedinou skulinku, kterou mu tam Landon. Opět hodně dík. Bonitek, Dzierkals. Přihrávka pro Martina Vlaka v pozemadě. Na rána, ale ještě velká šance na gól. Jedna. Lotyšský útočník Martin Dzierkals byl ve správné místě, ve správnou chvíli na správném místě. A 24. rodák z Rigi dává svůj třetí přeskok. Předu Kratochvíla, tohle už je Dzierkals. Dzierkals ještě do vážka a Martin La... Ten si vypadal to nejprve, že se střelu rozmístil a nakonec vypálil, ta ale neprošla. A další nahození od modré čáry. Říkal Koubino po toho času, nebo Koritek Dzierkals. A je to gol, teď to sehráli plzeňští famózně. A na konci téhle velmi rychlé a pohledné kombinace byl Martin Lang. Zůstávají klidní, Stefan na podruhé reklamuje faul na svoji osobu, ale nakonec je z toho přečíslení 3-1 a Plzeň jde dnes poprvé do tříbrankového náskoku. Jsou Spartané tedy venku, ale stále ten liberecký tlak je plzeňský tlak je obrovský a nakonec je to další branka. Ta branka byla spola odkrytá a doslova do písmene zívala na Jana Šlajse. On sice na chviličku zpracovával ten kill, Dzierkals. Pulíř, Dzierkals, zkoušel to prakticky jako přes kopírák. Nicméně je tady ještě jedno, ale z pohledu Pražanů pro... No a Plzeň znovu pokusu o nátlak, který končí nakonec. A Martin Dzierkals takto z téměř bude... ...se podílel Manuáš. Suchý. Pochvatný pokus, ale nakonec opakovaná zcela první gol Plzeň. Čele Filipa Suchého dokázali skrotit, vidíte, že ten vlastně do brány ani nedoletěl. No a pokračuje přesilová hra Plzně. Protože a je tady další gol. Za tu nepovedenou trenérskou výzvu Pardubice dostali dvouminutový trest a ten znova. Aška. Roman Polák, ten využil skvělé fyzické parametry, Mertl Dzierkals se zkusil vytočit do tady Martina Lang, odtlačil krvnou přes Daniela Dolejše. A opět další podobná pasáž, kdy
plzeňští sevřeli svého soupeře před vlastní brankou a Janu se opět podařilo přikovat domácí hokejisty před svého vlastního branku. Spartanské obrany, Dzierkals. A podívejte se na jeho nabídku a Plzeň vede 1-0, využitá přesilovka a velká radost domácích a především Tomáše Mertla. Přihrávka nepřesná, Radšin dokázal dobře zareagovat, ale nedokázal vyhodit, udělal chybu a Plzeň dává gól. Tak tohle byla parádní trefa, která trošku se tam zamotal. No a Dzierkals. Tady je Dufek. No a zajímavě názoval do předbrankového prostoru, ještě tam byl Dzierkals na dvakrát. Ano, kotouč se došoural za brankovou čáru. Domácí vedou a 2-0. Po druhé, po třetí. A ten kotouč...